Nevěr s tom Ledin maják. Ledin maják. To je na 2 hodiny. Ledin maják, Ledin zvon, Ledin maják, Ledin zvon. To byl Oldřich Kaiser. Podal Kaiseru je dobrý chlap. Něco natočil, něco natočil. Podal něco natočil. Lábus byl dobrý tvůj kámoš. Kluci, ty vole, hele, ty jsi něco natočil, to je jasný. Ale jsou tady ještě 2 party, které taky něco natočili. A chtěli by přijít a poděkovat těm lidem, kteří je podpořili a ukázat něco z těch svých filmů, rozumíš? Můžu podívat? A já myslím, že bychom jim měli dát šanci. Já si to myslím, Oldo, co já si myslíš myslím taky. No. Olda Kaiseru je dobrý chlap. Ale jo, ty nic proti ničemu.